tak já si myslím, že dneska, kdo přišel na Plzeňský zimní stadion, musel být s hrou spokojený, jako taková ta Kaňka trošičku s tím Jardou, ale já nevím, já jsem to neviděl až tak moc, ale jestli to byl faul nebo nebyl. Říkám, tohle to je, je to smůla, nebo je to takové, taková Kaňka trošku. A jinak si myslím, že ten hokej byl výborný, my jsme hráli slušné utkání, Kladno hrálo taky dobře. A bohužel myslím si, že rozhodli dneska akorát přesilovky a oslabení, protože když hrajete 7 nebo 8 oslabení, samozřejmě ti hráči, je to stojí hodně sil a pak mají sil do zakončení, do těch soubojů pod bránou, takže si myslím, že to dneska rozhodlo. No já souhlasím tady s kolegou, že ten zápas byl velmi dobrý, byl to takový zápas už playoff, který my teď vlastně už poslední dobou, co se vrátil Jarda, už si to zkoušíme přes, kde jsou plný stadiony a ty týmy proti nám samozřejmě hrajou playoff, my chceme hrát playoff, jsme rádi, že se na to můžeme takhle už připravit pár dní dopředu. A samozřejmě po tom zákroku se kluci semkli a chtěli určitě bojovat za Jardu a to se povedlo a ten zápas se nám moc líbil. Musíme kluky pochválit.